Dobrý den, vážení přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal v showroomu českou značkou nábytku Montero v Krucemburku, kde na ploše více jak 1500 metrů nabízíme sedací soupravy a postele z dubového a bukového masivu. Dnes bych si vám dovolil představit sedací soupravu Hukla HP 190-94 z kolekce německého značkového výrobce. Jedná se o vrcholný model v nabídce čalouněného nábytku. Sedací souprava je vyráběna formou stavebnice, to znamená, splní vám požadavek na jakýkoliv tvar a rozměr a následně samozřejmě si můžete vybrat v případě Hukly i tvrdost sezení. Tvrdost sezení je na výběr měkká, střední a tuhá. To není až tak zajímavé, ale nejzajímavější na tom je, že je vyráběna formou vypěňování. To znamená, že sedák je vypěněn ve formě tak, že jsou vloženy pružiny, to znamená pružinová kostra a střední tvrdá nebo měkká vypěňovací hmota, která vypění a vytvoří celý sedák z jednoho kusu. Na takto provedený kus se dává záruka 10 let, protože samozřejmě ta životnost a trvanlivost tohoto celku je maximální. Vlastní sedací souprava se vyrábí jak v látce, tak v kůži, to znamená, můžu si vybrat ze 70 druhů kůží a ze 100 druhů látek. Ta nabídka je skutečně široká, co se týká kůží, tak je nabídka velmi pestrá, a to nejenom co se týká vlastní kůže, tloušky, různých druhů zpracování, anilinové kůže, různých druhů barvení a tak dále, ale i když se podíváte na rubovou a lícovou stranu, tak abyste posoudili tu kůži, která vám vyhovuje a kterou považujete za tu nejlepší, ale i barevnost. Barevná škála je skutečně široká, těch kůží je hodně, takže člověk si vybere a zvolí si to, co považuje sám za nejrozumnější a nejlepší variantu. Kůže jsou barveny v nejrůznějších odstínech, najdeme modré, červené, najdeme fialové, najdeme čokoládové, hnědé odstíny, prostě skutečně široká nabídka. Co se týká látek, tak tam ten výběr je taky nekonečný, a to jak tkaných, tak netkaných látek, velmi příjemných, takže myslím, že toto se skutečně povedlo Hukle a musím říct, že je to dobré. To znamená, ta vlastní povrchová úprava toho čalouněného výrobku má možnost výběru látka kůže, má možnost výběru pestrosti barev a má možnost výběru různých druhů z hlediska, řekl bych, jak, že člověk zkusí vlastní rukou, hmatem, pocitem a vybere si to, co mu vyhovuje úplně nejlépe. Tato sedací souprava nabízí také celou řadu funkcí. Ukážu vám pár nejzajímavějších. Tak zajímavé je štelování područky, protože to je důležité, že když sedíme, tak abych si ji našteloval, jak je potřeba, to, co mě bude vyhovovat. Naopak, když si lehnu, abych ji používal jako polštář. Abych si mohl lehnout, tak sedací souprava nabízí přestavovací opěráky, to znamená, skutečně si můžu tady roztáhnout a udělat si pohodlí. Jo? A zároveň nabízí i elektrické funkce. To, že máme u celé řady sedacích souprav elektrické funkce, tak to je jasné. Jo? To, že máme u této sedací soupravy zajímavou elektrickou funkci, jo? A vidíte, že je to netradiční, protože funguje úplně jinak než jinde. Jo? Je to čistě taková, aby jsem řekl, podložka na nohy, jakoby z letadla, takže plní takovou funkci odložení si nohou. Není to to klasické roztahování, je to prostě jiné řešení. Jo? To jiné řešení tady je z toho důvodu, že celkově sedací souprava je posazená vejš, řekl bych i vysoko, má veliké nohy vysoké a působí takovým velmi lehkým a svěžím designem.
Relaxace je velmi dobrá, příjemná a autopodhlavník tuto funkci ještě jako umocňuje. To znamená, že když chci volit jednoduché a čisté tvary v této kombinaci, tak bych řekl, že to je to co potřebuji. Jo. Vidíte, že tato funkce, že to není to špatné, není to geniální, nebudu to úplně chválit, mám oblíbenější jiné varianty, ale to, že to splní ten účel a to, že to splní tu funkci, to stoprocentně, jo, je to daň za tu výšku toho, těch nožiček a zase z hlediska funkčnosti a obsluhy a jednoduchosti bych řekl, že to je příjemné. Samozřejmě to trošku trvá, než to celý vyběhne, jo, ale na tu relaxaci a na to, že si teda uvolním ty nohy, tak je to příjemné a dobré. Sám u tady té sedací soupravy oceňuji tu proporci a tu tloušku. A když se podíváte na poměr výšky nožičky a výšky vlastního toho sedáku, tak je to takovým svěžím, moderním duchu a vlastně umocňuje to ten design té sedací soupravy. To prošití pomáhá tomu, že teda je, že je vidět, že to je kožené a že to je skutečně pěkné. No a z mého pohledu ta sedací souprava v tom základním provedení znamená takhle, jak je, tak je úplně bezchybná. Jo, umím si ji představit bez všech těch elektrických funkcí, bez všeho toho polohování, jako krásnou, příjemnou sedací soupravu do krásného obývacího pokoje. Děkuju za pozornost.